Máme 7 hodin 26 a půl minuty a už nám tady zasedli dva v podstatě spolu autoři projektu Daruj úsměv, Aleš Krejčí a Václav Faltus. Pánové, kdo s tím začal? Vy, Aleši? Já jsem s tím začal, ale já myslím, že když jsem to řekl Václavovi, jsem se právě chtěl zeptat, jestli vy jste třeba první vystoupení odjel sám, jenom se svými kouzly, a pak jste si říkal, a je to nějak málo, chtělo by to ještě něco dalšího, a kontaktoval jste Václava. Ne, my už jsme spolu spolupracovali předtím, takže jsem ho rovnou kontaktoval. Hmm. Václav, jak vy jste se dostal k imitování, v podstatě už jste nám řekl, Aleši, jak vy jste se tedy dostal k tomu kouzlení? Mě to zajímalo vždycky od malička a navíc to bylo takový jednodušší v tom, že můj táta byl taky kouzelník. Tak to je jasné. Ne, já jsem si říkal, že jste na to přišel tak, že jste jednou dostal poznámku a potřeboval jste, aby zmizela žákajda. Takže, že? Já si tak říkám, že vždycky k tomu vedou takové prozaické důvody trošku. Ne, nic takového to nebylo. No, naštěstí musím zaklepat, že jsem nepotřeboval nikdy takovýhle věci. Vy jste se učil dobře? A no, nezlobil jste? Já jsem byl hodný dítě. Václave, a kdybyste... Aleš je pořád hodný dítě. Tak to my věříme, ale kdybyste využil své imitátorské umění někdy v praktickém životě? Já jsem jednou jako malý klouček 5letý jsem šel na koupi a teďka tamhle jedna paní prodavačka a ona si slápala na jazyk trošku. A potom vlastně později jsem pak začal dělat Ringo Čicha, protože to bylo takový to potažmo. A já jsem tenkrát domů přišel a říká, kdo mě to dával? Nevím, to je paní prodavačka a ty zkusíte napadat na jazyk. Říkají, tak se jí neposmívej. Já se jí neposmívám, ona takhle mluví. A to si udržuju celý život, protože kohokoliv dělám, tak já mu spíš dělám reklamu tomu člověku, že jo? Já myslím, že některé postavy se vám vyloženě vyplatilo se naučit. Protože říkám si, že třeba takový Miloš Zeman, toho jste se učil už dávno, pradávno. Ano, ten a on se vám pořád hodí. Už to vypadalo, že ne, a najednou zase... Přesně tak, některé politiky z 90. let, když dneska napodobíte, tak už lidi tak přemýšlí, že jo? Ano. A když vezme zvláště pak takové ty herce z té staré gardy herecké, že jo? Ano. Já dneska, když je o té češtině, tak jsem si vzpomněl na film Marečku, podejte mi pero, protože já jsem taky chodil na večerní školu. Pan Kovařík. Jsme řebí, šakali, zavile, vily, nobílí, měsíc. My to všichni známe. Ano. Já vždycky kolikrát ten film, když běží, tak si dávám zvuk na nulu a dělám si to k tomu těma hlasama, abych se procvičil. To byste možná mohl trošičku předvést Zdeňka Srstku. Hliník se odstěhoval do Humpolce. To jsem udělal takovou legrácku, protože jak třeba děláme telefonáty, voláme k narozeninám. A teďka nějaká paní, že by byla ráda, kdyby se jí zavolalo s Denkem Srskou, že jo? A tak jsme prostě to vytočili. To uděláte nejdřív, aby to nebylo tak nápadný, uděláte třeba sekretariát pořadu, chcete mě, Nováková, si vymýšlím. Malý moment, předám pana Srsku. No tady je Zdeněk Srská, já vám chci popřát nejdřív. A představte si, vaši příbuzní vám posílají, no nádherně učkýho jezevčíčka. Ale my už... Máme jednoho peníze. To nevadí, budete mít dva, my vám ho pošleme s boudičkou, no je krásný, hezoučký. A takže to se dělají takový legrácky kolem toho, jako jo. Já jsem jednou, jsme přijeli do Humpolce, člověk to má hnedka ten hliník. A já jsem se tam nějaký paní ptal, říkám, jako prosím vás pěkně, kde tady bydlej Hliníkovi? Hliníkovi, je mě to povědomí, ale teď si nemůžu vzpomenout. No, takže je Václav Faltus mistr ve svém oboru, myslím, dokazuje každou minutou, co se to s námi povídá, mnoha hlasy. Své kouzelnické umění Aleš Krejčí předvede už za chvilku. Já totiž údajně budu levitovat, ale na to si ještě chviličku počkejte. Nemůže ona náhodou odlevitovat někam? Zůstane nám tady. Jo, uvidíme, můžeme to zkusit. Tak se nechte překvapit už za chviličku. Teď uvidíte Vendulku, protože následuje předpověď počasí, ale ta je pevně nohami na zemi, to vám slibuju. Slunečné dny vám přeje město Krutnov a festival nového cirkusu Cirkův. Agrobio Opava. Výrobce produktů pro dům a zahradu přináší